Jeden svět. Festival dokumentárních filmů o lidských právech pořádá společnost Člověk v tísni. Připadne každoročně člověku nebo skupině lidí, kteří se v tom minulém roce nějakým významným způsobem podíleli nebo... Samozřejmě tam existují ještě oficiální nemocnice a střediska, ale dost často se stávalo to, že přímo děku SOS Sýrie, takže to je vlastně taky jako třeba šance pro vás diváky na otázku, jak mohu pomoci já. Takže teď vlastně vidíte po slavnostním zahájení a tento film ten získal cenu na našem festivalu, ale jinak sbírá... Takže díky Lenka Rámišové a malé scéně. A teď přemýšlím, co je toho další na programu, než vám uvedu už pak jenom krátce film. Já tady jediný v kostýmu. No to, tak, to jsme taky uvažovali, že byste udělali v kostýmech. Takže teď jsme tady komplet, nejsme Roman Němec, cena si nám rodí, nevíme.